Takže zdravím keceráky, budoucí soláky, pokročilejší soláky. Takže ještě jednou se omlouvám za nepodařený zvuk z předešlého videa. Prostě jsem si omylem nabraný zvuk z kytary přes lampový zesilovač smazal. Takže doufám, že mi to prominete. Takže tentokrát ten zvuk bude o něco lepší. Já si zase procvičím prsty. Takže se vrátíme zpátky k tomu tématu. To jsou ty arpeggia. Ukazoval jsem vám pravá, levá, příklep, odtrh, legátová technika. Ukazoval jsem vám ty flažolety, jinak trsnátková technika. Jo, jinak se tomu říkají flažolety. A ten zvuk tam zrovna nebyl kvalitní, jo, takže se vrátím potom ještě k tomu EMIR. Jo, k tomu EMIR, jako vyhrávat pravá, levá, ale chtěl bych říct, že vlastně, my jsme to k tomu rozuměli jako soláci, máme jednu danou stupnici melodickou, jo, jako durovou, a tu durovou my se zahušťujeme bluesovýma stupnicema. Vždycky. Já říkám, vždycky se držte té základní stupnice a tu zahušťujte. Jo. Jako běžně se učí pentatonika, jo. Ale pokud já budu hrát pentatoniku, tak se musím uvědomit, která primárně je moje stupnice. Jestli je durová nebo molová. Jo. To máme pentatoniku durovou i molovou. Jo, má major, minor, záleží na tom akordu, jo. Takže vždycky se musíme držet té primární stupnice. A já teda aspoň si myslím, že nejsem na světě sám, který to dělá, že tu primární stupnici zahušťuju těma dalšíma bluesovýma stupnicema, jo. Jako jsem v tom minulým videu tak nějak naznačil, G major, nebo durová, G durová, bluesová. Takže my tady bluton máme B. To B nám slouží vlastně do C7, jo. To už jsem někde v nějakém videu ukazoval, že když budeme hrát tu bluesovou, jo, jak se říká, že tam budeme dělat ty ozdobičky, jo, takže tady na těch třech bluesových tónech takhle máme Dčko, to Bčko. To už máme tritonovou sedmičku toho C7. Jo. Jo. Takže máme tu G-durovou, bluesovou, pak máme tu C-durovou, bluesovou. A D. A řekli jsme si, že můžeme zahrát i tu molovou, G-mol, G-minorovou. Takže my tady, když vlastně zahušťujeme tu jednu bluesovou, teda jednu durovou stupnici, tak hrajeme plnou chromatiku vyjma toho zvýšeného G, to je GIS. A když jedeme dolů, jak jsem říkal, když hrajeme ty laufy, můžeme zahrát
plnou chromatiku. Jo, to, co stínáme, co nám dovolí ten rytmus a takt a doby té skladby, můžeme to tam narvat hlava, nehlava. Jo? Takže tady my si musíme uvědomit, že tady nám končí vlastně tercie toho Gčka. To je obyčejná pentatonika. Bluzová má o ten jeden tón. To Bčko má víc, jo. A tak přejdeme do té Cčkový. Jo, už tady máme ty čtyři, jak jsem minulým videu říkal. Jo, takže my můžeme tady na jedné kvartě v pohodě vyhrát celou skladbu. Jo, to je frázování a frázujeme vlastně na té chromatické škále, ale snažíme se dodržovat intonaci do té tvrdé doby na ten akord, jo. My se vrátíme zpátky do toho, jo, co bychom tam měli. Jo, a vrátili bychom se zpátky do toho Gčka, jo. Si můžeme ten tón vytáhnout do křížku. Zpátky už můžeme sjet plnou chromatiku, jo. Je to takový ten základ, jak se orientovat teď aspoň v těch dvou bluesových stupnicích. Tadyhle na tý Dčku. Vidíte, že nám ona tady intonuje tou tercí vlastně na tom sedmém stupni. Jo. Takže už máme D7, jo. Ten dimenzovaný akord, neboli triton. A říká se taky někdy tomu, že to je citlivý tón nebo citlivý interval, který nám už předem napovídá asi, jaký bude následovat tón nebo akord. Jo. Tomu se říká citlivý interval nebo tón. Jo, jako máme. Jo, kde tam slyšíme to. Se říkají citlivý tóny. Takže tady máme. Jo, to byly ty dvě bluesové, to znamená Gčková a Cčková. Jo. Je zvykem, že když se řekne Gčková, tak to znamená, že je durová. Jo. Pokud tam neřekneme, že to je Gmi, jako molová, tak když se řekne jenom G, myslí se tím, že je durová nebo majorová, jo? Když řeknu Gčková, myslím tím durovou, jo? A v tadyhle v té dominantně v té D7, tady máme takový, když se vracíme, že to 12 nebo 14, tak my se tady vracíme. Pak půjde C. No, takže já jsem zahrál.
tady my vyhráváme. Že tohle to je Gčko. Aby jsme teď hráli Dčko, jo. Tak vidíte, že jsem vlastně tam hrál chromatiku, ale ty přiznávky těch primárních tónů toho akordu, tam musím přiznat, jo, to se říká, že ten člověk musí zahrát tu přiznávku, aby posluchač tak nějak postřehl, o co tam jde, jo, v té melodii. Jo, teď jsem. Pojďme do toho. Jsme zahráli. Teď se vrátím zpátky tomu pravá levá, že my tam vlastně můžeme vyhrát celý ten akord. To vás učil to arpeggio, to je minorový E-mi. A my ho tady vyhráváme. Jo, tou pravou rukou. Takhle se dá vyhrávat každý akord. No, takhle se dá prostě frázovat s ním a vyhrávat ho. A jak jsem vám tady ukazoval, že musíme vždycky se. Takže tady máme trošku jiný prstoklad. Dodržovat ten správný prstoklad, aby jsme tam tu pravou rukou jsme se tam nemotali, jo, tou levou. Jo, takže to je takový základ, ale myslím si, že zatím pravá levá necháme, vrátíme se zpátky k tým arpeggiům, protože tato technika, pokud si nenaučíte vyhrávat, nebo naučit se ten správný prstoklad na ty arpeggia, jak je vyhrávat, jak vám ukazuje, že to je důležitý, tak se motat do toho pravou rukou jako dvě techniky se učí současně, asi pro kluky, který ty arpeggia ještě neumí vyhrávat, by asi byl poměrně složitý a mohli by to taky zdát. Jo. Takže radši se vrátíme zpátky tím běžným arpeggím a jak tam teda do toho akordu systematicky vkládat z té naší dané melodické škály, z té stupnice, ty průchozí tóny do toho dalšího akordu. Jo. Už jsem říkal, že jako solán, když budeme mít standardně nějaký akordický postup, tak já můžu klidně, jako já říkám, že Gčko
Gčko major je pro mě stupnice, my tam můžeme hrát jenom to jedno arpeggio, nemusíme ani prokládat, jo.